Vážené dámy a pánové, válečné zpravodajství vyvolává stres a negativní emoce. Je ale známo, že emoce snadno přecházejí v opak. Některé příklady. Opakem hněvu může být soucit. Není snadné vyvolat soucit vůči Putinovi, i když vypadá nemocný a unavený. Jednodušší je soucítit s lidmi na Ukrajině a s uprchlíky. Pocity bezmoci lze přeměnit například v laskavost, dobročinnost a velkorysost. Opakem strachu je odvaha. K ní patří smích a humor. Lze se posmívat ruské propagandě a tomu, že operace probíhá podle plánu. Opakem bažení je skromnost a spokojenost. Vyvolat zdravou emoci se někdy podaří jen částečně. Člověk možná cítí zároveň hněv i soucit. I to je dobrý výsledek. Lze si pak vybrat lepší možnost. Způsoby, jak navozovat zdravé emoce, jsem popsal ve své knize Jak být milejší. Zde zmíním jednu možnost. Tou je napodobování projevu zdravých emocí. Například laskavé jednání může navodit laskavost, a soucitné jednání může vyvolat soucit. Mějte se hezky a střízlivě.